Nemůžeš dát kámo ban modoj, chápeš? Logika. Let's go! Tamhle kempej, tamhle jdou. Dej mi. Jooo! Pajus, netoč se. Nejlepší atrakce. Hej! Ty jsi skapu? Jak to? Počkej, ty mě nemůžeš, můj tým mě nemůže schodit, jste za pičovinu. Pajus, kam plaveš, vole? Lík, je to tak, on to Fortnite omylem vypustil v předešlých updatech a chtěli si to nechat až na další sítě. Pajus, jsi nejlepší, jsi mi nechal dárek. To máš zač. Prosím. Vidíte, ale střílí to čet. Ne! Já jsem to posral, ne posral. Ňam, je to posral. Ne! Ty sráči! Ty chcanko, vole! On má pět jenom! Otevři to! Pijímat, že padášky! Pajus, nevím. To je sráč, vole, tam vole nechá pět spray a odjede si vole na lodí. Idiot, vole. Kamo, GOT! Double! Do prdele, to mohl být dobrý klip. Pauz na strom. Krakvaj, krakvaj! Co to bylo? Krakvaj! Co to bylo? Já jsem chytil omylem špatnou mumii. A jdu k němu. GG. Vyhráli jsme. Co? Co? Mě stačilo jednou, když jsem si málem dojebal počítač, no, když jsem chtěl. Jo! Jdi domů! Jdi domů, celá skvoda, jdi domů! Co chceš? Tady jsem já, jdi domů! Tak já jdu. Petr? Ne? Nikdo? Někdo už to trefil. To si děláš, bratr? To si děláš, on to vyhrál, bratr, no to ne. Bratr, jsi normální, kámo, tady lidem bereš tyhle věci, jako to je... Jako co chceš, jako víc? No. Pohle, to můžeš dělat. Čo jsem dal skup. No. No to nebylo plánování, já se omluvám. Pajus? Já tě nezvednu, kámo, já mám 5 HP. No, tak asi GG, no. We've already lost so much of the island to that chrome. That's not surprising given the sample's behavior. I've never seen such accelerated cytokinesis. Whoa! I'm starting to think this may be a problem. Paradigm. Get out of here! That's an order! This isn't how it ends. What? Fix this. Aligning to reality.
Fatality, 6, 5, 9. Bloom Washer. Lol. To počítaj konec? Kámo, okej. Okay. Tak to bylo hodně cool cinematic. Gwen. Paradise. Kamo, VTF ty zbraně, to co je?